Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítám vás opět na kanále Absolute Car Collector a vítám vás u pořadu Show and Tell. Původně jsem chtěl natáčet českou extraligu od Sportzu, první sérii 22-23. Mám breaky rozbalené, ale nemám k tomu natočené povídání. Měl jsem tady nečekanou návštěvu, přijel Honza Zhejbal a dovezl karty od Martina Šupiny, takže spoustě z vás karty na přeprodej a spoustu karet i on sám svých. A už právě nestíhám, tak si dáme dneska rychlej showtel a extraligu zveřejním zítra, kdy natočím k tomu nějaké povídání, které jsem nechtěl úplně odfláknout. A co tu tady máme? Vyšla vlastně SP Game News, mohli jste vidět včera náš hodně povedený box této série. Účastnili jsme se i nějakých breaků a právě z caseu o Stop for Collectors od Martina Šupiny tu máme i karty dalších sběratelů, které nám je poslali. A Martin sám otvíral jeden svůj osobní box a pak dělal ještě vlastně breaky, kde byly další boxy SP Games. Takže tu máme pár karet této série, tak se rychle projdeme. Tady Authentic Rocky z Jana Jeníka, Red Fragment Nick Suzuki, z těch nováčků zajímavých Maxim Henry Lapierre, pardon. A nejobyčejnější jersey Matthew Phillips a Rasmus Kupari, pardon. Zajímavější je určitě Guy Lafleur, jako legenda, a pak tyhle je Banner Year, a tam je Brad Marchand a Banner Year jersey, Banner a Brad Marchand, a my jsme měli v breaku Islanders, takže Brock Nelson, Hall of Fame Legends sweaters a Steve Shutt, legendy vlastně Montrealu, Larry Robinson s modrým dresem a Larry Robinson s červeným kouskem dresu. Pak tato parádní Authentic Fabric z Kerryho Price. Z těch dobrých men padl Rocky Sweaters Quinton Byfielda. A Embroid in History, tady krásný Leon Dreisaitl, Neon Leon. Myslím si, že tady zrovna se hodně povedla ta manufaktura. A máme tu Embroidered Draft Picks a to je Adam Beckman. Tady je vlastně manufaktura draftu ve Vancouveru 2019. Podle mě taky povedený. A Adam Beckman, myslím, že ho Martin Šupina chytil dvakrát v tom boxu. A tady je Authentic Rookies jersey autograf do 135. Myslím, že to je Gold Fragment. A my jsme chytili vlastně Detroit, kdybyste čekali Raymonda a Zajdra, ale měli jsme ještě lepší jméno, a to Steve'a Eisenmana na téhle krásné kartě Framework. Úžasný kousek, mi se strašně líbí tyhle Framework a takovéhle jméno. Je úplně super. To je vlastně ta prémiová karta, vlastně, kterou tam máte třeba místo podpisu, máte tuhle jersey a to mi vůbec nevadí. Tohle je skvělý a tím jsem kolikrát přemýšlel, že bych to sbíral. Takže tady Steve Eisenman. A spolu vlastně s těmito kartami došlo spoustu dalších. Na mátkově ukážu pár zajímavějších, Moe Seider, Young Guns a pak vlastně další Young Guns, která by nás mohla hodně zajímat, a to Young Guns Canvas Lukáše Dostála, to je super karta, a Pavel Francouz exkluzivka 20. zesta, taky zajímavé. Když jsme u českých brankářů, tak Vítek Vaniček na podpisu z Metal Universe. A my jsme chytli za Islanders, asi byla nejlepší karta, co se nám povedla v breaku, a to byl tenhle Ilya Sorokin na Premier Gold 58-65, myslím si, že to je hodně slušná trefa. Tak to byl takový rychlej dnešní showtel, my si dáme soutěž, kdy vlastně soutěžíme v každém videu, můžete získat jeden hlas do měsíčního losování a za měsíc pak vybereme vždycky vítěze. Dneska jsme zrovna odesílali poslední dva boxy Clearcut, které vlastně vyhráli odběratele za říjen a listopad, a vy teď v prosinci můžete soutěžit ještě o jeden Clearcut. A máme tu vlastně poslední z těch Clearcutů, který dáme ještě za prosinec, takže v lednu vyrosujeme výherce a otázka se teďka objeví na obrazovce.
Doufám, že jsem ji zadal správně, ne tak jako u boxu SP Game News, kde mi zůstal starý obrázek a otázku jsem napsal do komentářů. A budu se těšit na vaše odpovědi a budu se na vás těšit zítra tady u breaku Tip Sport Extra Ligy od Sportzu. Mějte se krásně, ahoj.